Přátelé, můj čas tady na Dakaru 2017 právě vypršel. Jsme na letišti v La Paz a já pádím domů. Bylo to neuvěřitelný emotivních 10 dní. Spali jsme ve stanu, byli jsme v obrovský vysoký vejšce, byli jsme vedra 45 stupňů Celsia, bylo zima, bahno, pršelo nám do stanu. Kluci závodili úplně fakt neuvěřitelný, protože dojet tu etapu je hrozně namáhavý. Tak prosím vás, fanděte dál klukům na Facebooku Part Racing a taky se můžete těšit na takový dokument, který se právě střihá a je vlastně o tom, jaký byl Dakar z mého pohledu tady v Jižní Americe. Takže to je vše, přátelé. Mějte se krásně a já letím domů. No a na otázku, jestli bych já chtěl jet Dakar jako závodník, tady jsem si uvědomil, že to není úplná sranda a si vědomí, že na to je potřebuju. Máš 7 měsíců přípravy, správný tým, pořádnou motorku, kvalitní vybavení a tak uvidím, jestli se mi to do března podaří sehnat a najít ty správné partnery a když se to povede, tak v březnu můžu oznámit, že jedu Dakar 2018.